Dovolte mi, abych vám představil výhody naší nové virtuální telefonní ústředny, která vám nabídne až 88 klapek. Když zazvoní a nikdo to nezvedne, zazvoní jinde. A nebo zvoní všechny telefony ve skupině najednou. A faxy vám přijdou na váš mail. A to vše máte zadarmo. Ušetříte na sekretářce. Ale nemusíte, bude mít prostě víc času. www.halo.cz Halo vám přináší Havel.